Tvoje poslední věta před smrtí? Dobrý, to dám. Poslední věta před smrtí? To je malý kopec, to zvládnu. Na tom nic není. Když to skočili Vojta, já to zvládnu taky. Ano, toto je výzva. Ber nebo neber? Bojím. No, to se tady nehraje. Jo? Jakou tu máš pojišťovnu? Všeobecnou, to je na hovno. No. Tak se pomodli, no. A kdyby něco, to je něco od kabatu na pohřbu, jo? Já. Jo. Prý se bojím, vole. To je docela jak rokety, vole. Dal to rovno přes kalus? Budeme trochu stranou. Nedopadne dobře! Nedopadne dobře! Ajajajajaj. A dobré, jem. Co je? Dobré?